Takže čau lidi, vítejte u nového videa z nočního, z noční prohlídky takové, a kde je náš pes? Finny? Kde je? Jo, tady je. Tady je náš klučina. No, fuj, on se zasprt. Tak tady sousedi nevidíte. Další hodičky. To je on. Ahoj. Finny. Finne. Sedni. Lehni a zůstaň. Zůstaň. Sedni. Lehni. Lehni. Lehni a zůstaň. Tak. Tak, to je náš pejsek. Tak, volno. To je takový mini průzkum. A myslím, že po tím asi nebude skoro žádný like, podle mě. Takže dobrý. Ještě špatný. Finny, pojď sem. Jo, ty stavby tady, týho. Teď ji nevidíte. Od týho tady staví. Co tu pořád staví? Jenom staví. Tak jo. Kamerka se bohužel otočit nedá. Takže... asi nic. Tak. Ulička naše. Takže pokud se vám toto video líbilo, zanechte like nebo odběr a jinak čige.